Dobrý den, přátelé. Ahoj. Dneska je 9.9. a máme tady novou expedici. A jak sami víte, pokud jste viděli předchozí expedici, jsme v Novém Jičíně a teď přejíždíme do Valašského Meziříčí. Tak přátelé, my už jsme ve Valašském Meziříčí a to na autobusovém stanovišti. Vedle nás je Sport Hotel Centrum, ve kterém budeme dneska spinkat. Ale ještě máme čas, takže půjdeme to tady někde obejít a ukázat. No, podíváme se po městě, no a ukážeme vám, co tady je. Tak přátelé, a teďka se za námi nachází kostel svatého Jakuba Většího. No bohužel kostel je zavřený, takže vám ho uvnitř neukážeme. No a jdeme dále. Lidičky, ale málo kdy je fakt kostel otevřený, to už fakt musí být štěstí. Tak přátelé, no a my už se nacházíme u zámku Kinských. Lidičky, je tu kavárna a muzeum, tak se podíváme, jestli je muzeum otevřeno. Aha, takže super lidičky, dneska je úterý, takže od úterý do neděle od 9 do 17 hodiny. Tak se jdeme podívat, kolik stojí vstupné. Tak, batohy si dáváme do skřínky. Bere to 10 korun, ale ty by se nám měly vrátit potom. Tak to zavřeme. Jo. To je super. Lidičky, to je super, že se můžeme takhle v klidečku tady projít bez těch batohů, fakt. Michalka se tady jde podívat. To je pěkné. Ty, Braďo.
Takže líčky, dali jsme si ledovou kávu, za mě je to dobrá cena, stála jenom 70 korun a dali jsme si k tomu marlenku dortík a cena byla 50 korun. Takže ceny opravdu super, si myslím. Tak já mám marlenku čokoládovou, no a Michalka tu sváteční. Tak přátelé, podvod světový. Vybrali jsme si zpátky batohy a tu 10 korunu nám to prostě nevrátilo. To je strašné, že? Tak já si myslím, že dáme 10 korun a tady, že to potom vypadne. No a nic. Aha, přátelé, tak jsem idiot. Tak přátelé, omlouvám se, já jsem vůl, no. No a my si teď jdeme koupit ještě turistické známky a viděl jsem tam nějaké brožurky nebo knížky, tak si je koupím. Tak lidičky, koupili jsme si 2 turistické známky a David si koupil takové časopisky od kolébky po rakev a Vsetínský zámek v proměnách času. A to je všechno. Tak, my jsme teď vstoupili do zámeckého parku. Ano, lidičky, co se týče vstupného, 130 korun na osobu, za mě bez problémů. Bylo tam co procházet, bylo to pěkné. Kavarnička dobrá a levná. Jsem ráda, že bylo obojí otevřené. Super. No a teď se jdeme teda podívat po tomto parku. No a tady je letní kino. Tak se tam mrkneme. No přátelé, tak se nemrkneme. Je tady zákaz. No a tady mi to připadá, že byl pokus udělat takové bludiště. Ale spíš jenom asi pro děti, no ale moc se to nepovedlo. No přátelé, ale odsaď se aspoň podíváme, jak to tady vypadá. Sice je tady taky zákaz vstupu, tak tady nebudu vstupovat, ale natočit to natočím. Ovečky. Mňam, zelňačka. No vidíte. Ty brďo. Zelňačku tady máme. No vidíte, přátelé, normálně najdete jabka, ořechy, hrušky nebo já nevím, co všechno, ale zelňačku, to jsem teda našel poprvé. No našli jsme, viděli jsme, jo, protože jsme ji určitě nevzali. Ale lidičky, já miluju zelňačku, teď jsem si normálně říkala mňam, z uzených kostiček, ježiš, miluju zelňačku. No a tady opět kostel svatého Jakuba Většího. Tady zavřená brána, přes kterou se nedostaneme. No a tady opět zámek Kinských.
a tím pádem my opouštíme park pomalu. No přátelé, a tady jak tak jdeme, tak už to vypadá, že podzim se blíží. Je tady listí opadaného už hodně. No a teďka míříme, tak jak už je naším zvykem, na hřbitov. Ty brďo, mlékarna. Tak a už jsme u městského hřbitova, tak se jdeme podívat dovnitř. Jsou tady opravdu zajímavé hroby a asi docela staré. No a některé hroby jsou opravdu krásné. No a tady je německý vojenský hřbitov v Valašském Meziříčí. Strašně mladé ty ročníky, strašně, no. Většinou těch 25, 35. Tak a teď se jdeme podívat na židovský hřbitov. Nebo tady spíše už jenom na pár náhrobků. Tak a teďka už jsme u památníku tureckých vojáků, kteří by tady, pokud se nemýlím, měli mít hromadný hrob. Takže zde by mělo odpočívat 205 tureckých vojáků, kteří bojovali v první světové válce. No a jinak je tady docela pěkný výhled na krajinu. Tak přátelé, my jsme už opustili hřbitov, teď se tady trochu chladíme ve stínu, protože dneska je zase pěkné vedro. No a teď už zamíříme na hotel. Jenom tady je takový problém u tohoto hotelu, na recepci nikdo není a mě poslali zprávu, že musím zavolat aspoň 15 minut předtím, než tam dorazíme, aby tam na té recepci byli. Takže budu volat, no a půjdeme na hotel. Takže lidičky, už stojíme před naším hotelem, slečně jsme volali, tak už by nás měla očekávat, takže se jdeme ubytovat. Tak přátelé, my už jsme na pokoji. No, nastala tady taková drobná chybička. Já jsem volal těch asi 15 minut předem, jak jsem měl. Tam to zvedla nějaká paní, tak jsem jí oznámil, jakože za 15 minut tu budeme. No, u hotelu jsme teda byli ve 2 hodiny, tak jak je
vstup teda do hotelu. No ale nemohli jsme se dozvonit na recepci, tak jsem znovu musel volat na to číslo. Zvedl to pán. Zkoušeli jsme otevřít přes nějaký ten PIN nebo kód. No ale mě to nešlo. Tak pán řekl, že jestli počkáme, že přijede a otevře nám. No pán po 5 minutách asi přijel. No a jako za čekání jsme místo našeho pokoje, který jsme měli dostat, tak jsme dostali apartmán. No a lidičky, těch 5 minut za to opravdu stálo, protože já už tady vidím ten pokoj, je krásný, je velký. Ještě samozřejmě ho zkontrolujeme, ale takhle na pohled se mi strašně líbí. Za ten pokoj, co my jsme měli objednaný, jsme měli platit 1920 korun, David dal 2000 a je v tom lidičky i snídaně. Takže za tu cenu a ještě když máme apartmán, tak jakože super. Jo, to se nám vyplatilo těch 5 minut, no. A teď vám ho ukážeme. Takže přátelé, no tady tudy jsme vstoupili a hned jako první tady máme kuchyňku, dokonce i s mikrovlnkou, toustovač, varná konvice, dřez, lednička, no a jdeme dál. Tady je koupelna a záchod. Záchod samozřejmě zase v luftě, ale to nevadí. A máme 2 toaleťáky, což je super. Ano, pozor, 2 toaleťáky. Tady jsou nějaké mydelka. Ale to všechno? Že by to bylo? Na posteli jsou. Jo, tak to je super. Tady máme sprchový kout. Tak a jdeme dále. No a tady máme takový obrovský pokoj. Máme tady jídelní stůl, tady je televize s pracovním stolem, tady je gauč, stůl, no a 3 postele a skříně. No a výhled. No tak není úplně, je tady na autobusové. Když si stoupnu na špičky, tak ho fakt... Vzadu vidíme kostel, tam půjdeme. No přátelé, takže já si myslím, že to opravdu za to stálo. Pokoj je hezký, no. Řekněte sami. Je, no. Je tady fakt všechno. Tak, na chvíli jsme si odpočinuli, no teď už jsme před hotelem a míříme do centra Valašského Meziříčí, nebo Valmezu. No přátelé, chvíli tady jdeme, snažíme se dostat na náměstí, ale tady je strašný provoz a ty cesty, tady bych nechtěl jezdit autem. No. Tak a blížíme se ke kostelu Na Nebevzetí Panny Marie. No bohužel, přátelé, kostel je zavřený, takže vnitřek vám neukážeme. Škoda, no. Tak přátelé, a teďka míříme k zámku Žerotínu.
No přátelé, tak je tady galerie Sýpka a galerie Kaple, která je za námi. No ale bohužel dneska, nebo prostě teďka během těch dnů se tam do té galerie dávají nové věci, takže vstup prostě není přístupno, no. Je to zavřeno, no. Je to škoda lidičky, kurdebele, mrzí mě to fakt. No a na zámek, já jsem tady četl, že tu je nějaká prohlídka, ale popravdě je to tady takové zmatené, tady člověk neví vlastně jako kde má jít, aby zjistil, jestli jako se tady někde dělají ty prohlídky, no ještě se tu podíváme, uvidíme, no. No tady je kaple, do které se bohužel teď nedá. No a tady je ta Sýpka, do které se bohužel taky teď nedá, no. No a infocentrum je taky zavřené, no. No a infocentrum je taky zavřené, takže jsem docela naštván. No přátelé, na zámku jsme hledali, bohužel, já nevím, buď jsme hloupí, anebo tam je to fakt nějaké zmatené. Nenašli jsme nikde, jako kde by se nějaké vstupenky prodávaly na nějaké prohlídky, nebo jestli tu vůbec teda nějaké prohlídky jsou. Tak jsme zámek opustili. Popravdě tady v Valašském Meziříčí, ono nejenom ten zámek, ale celé to tady ty cesty a všechno, tady to je takové, já nevím, takové zmatené. Jako omlouvám se tady Valmezanům, ale tady bych fakt bydlet nechtěl, tady to je strašné. No a teďka míříme ke kostelu svaté Trojice. No a cestou jsme tady na chodníku narazili na další malé památničky lidí, kteří umřeli v Osvětimi a v Sobiboru. Mohlo by být otevřeno.
Takže přátelé, kostel svaté Trojice jste viděli jak zvenku, tak i zevnitř. Vstup byl zdarma. No a já jsem hlavně rád, že bylo otevřeno, že jsme vám aspoň toto mohli ukázat. A teď míříme tady k evangelickému kostelu. No a tady ještě jsem si všimnul, že je bývalá pozorovatelna civilní ochrany. Takže takový malý bunkřík. Tak nic. Tam je zámek. Tak jdeme zpátky. Tak a tady tento dům, nebo tato vila, patřila Albertu Gruberovi. Bohužel nejsem si úplně jistý, kdo to byl. Pokud to víte, můžete to napsat do komentáře. No ale my necháme vilu vilou a jdeme se podívat na evangelický kostel. No, takže do kostela jsme nakoukli aspoň přes to malé okýnko ve dveřích. No a teďka se vracíme zpátky do centra. Tak přátelé, my už jsme na náměstí, no je 5 hodin. Stánky už tady pomalu rozebírají, nevím, jestli to tady je každý den tak. No a my se teďka asi půjdeme najíst, protože naposledy jsme měli tu marlenku a oběd jsme vlastně takhle vynechali, protože jsme neměli hlad. No ale teďka už máme, takže jdeme do restaurace. Půjdeme tady teda si sednout? Jo, dneska půjdeme tady do Snoza. Central Bar restaurace, no uvidíme. Počkej, jenom se tak podíváme. No, tak já to dneska vidím na hovězí líčka na červeném víně, jemná bramborová kaše k tomu. A ty? Já to vidím na filirovaná kachní prsa z kůží, jemná pepřová smetanová omáčka a pařížské brambůrky. No, tak uvidíme.
Tak přátelé, už tady mám ty hovězí líčka. No a Michalka. Já jsem si teda dala to kachní prsíčko s pepřovou omáčkou a s bramborama. No a vypadá to dobře. Otázka je, jestli to bude opravdu dobře chutnat. No, takže není to dobré. No, ty brambory by mohly být trošku teplejší, omáčka na mě taky. A to prasičko asi možná měkčí, no. Takže teďka vyzkouším já. No, tak to se i tak celkem měkké, trhá se to. Jo, tak mi to chutná. Jo? A brambory, ještě zkusím tak jenom. Jo. Takže přátelé, no jak to dopadlo? Shrneme to asi takto. Všechno bylo dobré, aspoň teda mě to chutnalo, jen ta kachna. To prso, no. Tak já si myslím, že by to hodně ještě chtělo jako nechat, já nevím, jestli to v troubě, nebo prostě na čem se to peče. No prostě udělat ho, no, protože jak já jsem zajela a z toho se spustila krev a já jsem tu krev viděla v té omáčce, já už jsem to nemohla jíst, já jsem to přestala jíst. No a David udělal to, že mi dal svoje líčka, no a jedl to jídlo ode mě, taky nechal pár těch kousků toho masa, protože to se nedalo, ale mě strašně prostě mrzí to, že jsem mu vlastně snědla ty líčka, teď on nechtěl dopustit, abych to jedla, že tak mi dal svoje jídlo, no a jedl to moje jídlo, no. Tak já nemůžu říct, jako mě ty brambory chutnaly, ta omáčka k tomu byla vynikající, no jenom to maso. Prostě nebylo, nevím, jestli to je teď nějak moda jest motorkář. Tak motorkář odjel. Prostě jediné to maso, nevím, jestli je to moda, teďka prostě s prominutím to řeknu takhle, žrát syrové maso, ale jako já nevím, my máme rádi jako maso, které je hotové, no bohužel ten motorkář se tady rozhodl asi dělat rachot furt, takže nevím, no jako takhle tu restauraci, jako všechno to jídlo bylo vynikající, jako klidně bych tu zašel znovu. Ale jak vidím, tak ty kachny a takové to asi už přestaneme si dávat, protože z 90% to stojí vždy za, víte co. To je fakt, no. Co se týče kachny, já už asi fakt do toho chodit nebudu. Já strašně miluju prostě kachnu, ať je to s červeným zelím a tak dále, ale co si dám v restauraci, tak fakt jsem zklamaná. Buď je to gumové, nebo je to syrové. Takže takové, pro mě takové a pokud chcete napsat, jako proč jsme to třeba nevrátili, my nejsme takový, nechceme prostě se hádat. Já se potom zbytečně naštvu a mě to za to nestojí. Ne, my to neděláme, my prostě jsme takoví, že když nám to nechutná, tak už do té restaurace nikdy nejdeme. Asi tak, no. Tak přátelé, teďka jsme opět na náměstí. No a teďka si zajdeme ještě do obchodu, koupit zase nějaké pití. No a půjdeme už na pokoj, protože kolik je vůbec hodin? Kolik je hodin? 6 hodin. 6 hodin, začíná se stmívat a popravdě už jsme docela unavení.
Tak lidičky, máme koupené pití, máme nějaké sladkosti. Davida tam zaujaly hrušky v čokoládě. Já jsem si vzala mandle a lískové ořechy. No a už jdeme na pokoj, no. Takže přátelé, už jsme zpátky na pokoji. No a jsme už řádně unavení, takže pro dnešek šlus. Ještě tady udělám kontrolu pokoje, tu vidíte. No a uvidíme se zase zítra. Tak lidičky, uvidíme se zítra u snídaně. Takže dobrou noc. Dobrou noc. Takže podíváme se tady na gauč. No ale tady to vypadá... No tady je nějaký asi možná... No nevím. Zdá se to být čisté. Tak tady je to čisté. No a tady ty židle, které jsou u toho jídelního stolu, tak tady je nějaký flíček, ale to se stane, když, no tady je něco asi, ale není to tak strašné a prostě tak stane se, no když tady někdo jedl, tak asi něčím kypnul. No jsme na záchodě, tady už je ale možnost, že to nemusí být úplně čisté, protože jsme ho už používali, ale i tak já tady nic nevidím. Podíváme se ještě tady. No přátelé, tak tady tenhle pokoj je čistý. Dobré ráno, přátelé. Dobré ránko, lidičky, takže my jsme vyspínkani. Mně se spalo dobře, nic mě vůbec nerozšilo. I když je tady autobusové, tak někdo třeba psal, že ten ruch ho rušil, ale mě nerušilo nic. Já jsem dala sprchu, chvilku jsme si povídali, já jsem okamžitě usla. No já jsem taky lehnul a spal jsem až teď do rána, takže jako já jsem neměl žádný problém. A jestli tady jezdili autobusy nebo byl nějaký hluk, tak já jsem ho určitě neslyšel. Postel je trošičku tvrdší, ale mě to vůbec nevadilo. Tak my máme raději tvrdší. Ono se na tom asi fakt lépe spí. No a teď jdeme na tu snídaní. Tak a tady už máme naši snídaní. A já jsem si dal snad od všeho. Já jsem si lidičky dala vajíčkovou pomázánku, na kterou se těším, a takovou omeletku. Taky vypadá dobře. No, to mám taky. Omeletku, vajíčko, párek. No prostě všechno. Lidičky, ta vajíčková omeletka je moc dobrá. Je tam šumka, ale chuťově je fakt dobrá. Taková vláčná, taká fakt moc dobrá. Proto jsem si vzal 2. Tak lidičko, tam mi chutná taky. Ta vajíčková pomazánka je fakt dobrá. Tak přátelé, my už jsme zpátky na pokoji.
jsme po snídani, lidičky, a já si nemůžu stěžovat, protože mě chutnala. Já jsem si pochutnala té vajíčkové pomazánce a potom mi hodně chutnala ta omeletka. A mě to úplně stačilo. Nebylo tam, já nevím úplně, kdybyste tam čekali třeba mozzarellu nebo já nevím, různé salamy, ale prostě mi to stačilo. Byl tam jemný salám, byl tam i suší salám, mě to stačilo. Mě taky, a tak jak Michalka říká, tak jak ta omeletka, tak i ta pomazánka byly výborné. No a najedl jsem se dobře. Na to, že jsem, jako když jsme přišli, jsem si říkal, tady nic není pořádně. No ale potom jsem se nafoloval teda jako docela dost. Teď jsem dost plný. Jo, i párečky tam byly, však jste viděli. No a my se teďka zbalíme, no a opustíme hotel. No přátelé, a expedice by byla u konce. Takže pokud se vám líbila, budeme velice rádi za like, komentář, no a samozřejmě odběr, ať tento kanál roste. A my se uvidíme zase příště. Tak lidičky, zase příště. A pokud bych měla doporučit tento hotel, tak ano, doporučuju. A já určitě taky. Takže nashledanou, přátelé. Pa. A děkujeme vám.